Ahoj! Takže, vítám vás zase o Lupus Olivie. Lupus Olivie nás se nám... Se nám nějak... Jo, ztratila. Teda, Lupus Olivie ne, ale ta... Miley. S tou francouzskou čepičkou. Jak si pamatujete? Se na ně ztratila. Zapomněla jsem si buď u babičky, nebo jsem ji ztratila. Kvůli tomu jsem dnes... Jau, pajs. A kvůli tomu jsem dneska prohrála celý pokoj. Uklidila jsem se tam i. To je rekord. A nenašla jsem no. Takže asi u babičky. Babička říkala, že tam mám, že tam mám zapomenutý nějaký pečováky. Tak asi to... Já nevím. Tak, čau. Čo to? Ježiši. Co dělal? Konečně vypadlo. Jau, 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 jau. Čam, čam, čam. Promiňte, že tady mám chvilku kledo, jenže to prostě nejde, kdyby máme ještě dělat, to prostě nejde. Tak, nejde. Dejte máčko. Popici, která píská. No, no. Ahoj, ahoj. Rozder tam ty dole. Rozder. Bude to. Čelej. S náma dvěma. Přeměstíme se do koupelny. Tak už jsme tady. Takže tady to bude druhý do tří zadrží, teda. Kdo díl podrží ve strachu, ten vyhrává. Tak jo. A já jako Lovisa Olivia to vážně dělám. Já nedělám jenom s patchbackama, já vážně zadržu dech. I tady moje kamarádka, že jo? Jo. Takže prostě její hlas v mobile je úplně takovej divnej. Jako i můj, že jo. Protože to úplně, chtěla bych mít kameru, jako foťák mám sice, jenže ten nefotí, teda nenatáčí, to je úplně to blbý, jenom fotí. Ježišmarja, můžem na to jít. Jo, 3, 2, 1. Já se to nemohla vidět, že... Já. Takže tuhle dukra hraju já jako Lupus Olivie. Tuhle tu prýzo tu hraje moje kamarádka, či jo? Jo. Prsi košiš? Já si kus nechci. Já taky. Jo, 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 koušeš, koušeš. Kapče je klozečka. Wow. Tup, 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 tup. Hygienu. Každý je potřeba.